Našel jsi ten prdící polštář? Nebo umělý hovínko ve svým šuplíku? Jasně, tím, že se nekonají kanadský žertíky, tím se dokazuje, že chodíš s Kadiovou a nedobíráš si mě, že mám o tebe starost. Jak ti to mám dokázat? Vytetovat jí hůlku na stehno, nebo stehno na svou hůlku? Ty jsi to řekl všem? Mockrát. Tenhle tomu nevěří, potřebuje pomoc. Já mu to vnucovat nebudu. Pojď, už musíme jít na to osobní. Osobní oddělení. Proč bych měl chodit na osobní oddělení? Za posledních 6 neděl si byl na osobním 74krát. Ale nikdy potom, ale... Teď ti věřím. No tak, jednu pusu, jen ho trochu podráždit. Já vůbec... Nemyslím tebe. Když to potvrdím, tak půjdeme? Ano. Potvrzuj. I k pratetě jsem býval vášnivější. K Mabel? Mazeltov. Stačí? Ani jsem nezakašlal. Pomáhá mi to na tu nohu. A jak byste popsali přesný charakter vašeho vztahu? Znáte Království divočiny, jak ten hmyz po kopulaci svému partnerovi urve hlavu? Jde o sexuální vztah. Teď mluv pomalu, on si to píše. Věřím, že i tak doktora House dokážu efektivně řídit, ale oba chceme postupovat přesně podle nemocničních předpisů. Naším zájmem je zajistit, aby nedocházelo ke konfliktu zájmu a hlavně k žádnému znevýhodnění nemocnic. Myslíte, že se budeme soudit, když se nám to zkazí? Ona už zkažená je. Housey? Nech ho mluvit. No, já vím, že nás nedáte k soudu, protože my tady oba podepíšete milostnou smlouvu, tedy dohodu o vzájemném vztahu. Nestranný právník bude muset posoudit tu asexuální a spodňárovou doložku. A bude třeba se vyvarovat zvýhodňování doktora House. Takže musí spát se všema. Slibuji, že mu nezvýším plat, ani ho jinak nepovýším. Tohle je vtip, že bude zohledněna inflace? Ale i znevýhodňování. Máte potíže se současným pracovním vytížením doktora House? Ne, je to jasné. Pacientka má dlouhý QT. Vyděsíme ji k infarktu, aby jsme si to potvrdili. Nevyděsíme. Dobře, tak ne. Vidíte, všecko funguje.